Prima News. Pokud se chystáte koupit ojeté auto, pak pozornějte. Dejte si pozor, abyste po zaplacení kupní ceny nezjistili, že je auto v exekuci. V takovém případě byste o něj přišli a peníze museli vymáhat po bývalém majiteli. Past, ve které končí stále víc lidí, se už přes rok snaží vyřešit poslanci. Ministerstvo dopravy tvrdí, že registr vozidel je na změnu připraven. Problém je ale v tom, jakým způsobem se evidují exekuce. Počet případů, kdy se dlužník snaží prodat auto, i když je v exekuci, v poslední době roste. Auto jsme koupili, dal jsem za něj z firmních peněz 99 tisíc. No a za dva dny nám přišel exekuční příkaz, respektive dotaz exekutora, na základě čeho se vlastně jakoby to auto přepsalo. Pokud tedy někdo prodá auto v exekuci, kupní smlouva neplatí a exekutor může auto kdykoliv zabavit. Kupovali jsme to jakoby přes známého, takže nás ani nenapadlo se třeba podívat do rejstříku exekucí. V současné době se přitom jedná o jedinou možnou obranu. Ani ta ale není stoprocentní. Není tam totiž úplně všechno. Já prostě nechápu to, proč není prostě na dopravním inspektorátu nebo prostě v registru vozidel plomba na to auto, který je vlastně exekučně zabavený, a proč je možný to auto vůbec jako přepsat. Opozice navrhuje vyřešit past, ve které končí stále více lidí, prý už víc než rok. Já jsem vám tady dokonce říkal i ten případ, kdy už se to řetězí, kdy už ty lidé jsou tak naštvaní, že v rychlosti potom to auto v exekuci prodají, aby to nebylo na nich. To znamená, že už to neprodává ten, kdo je v exekuci, ale ten, kdo to od toho člověka v exekuci koupil, a řetězí se ten problém. Ve hře je propojení registru exekucí a registru vozidel. Nyní se chci veřejně omluvit panu poslanci Nacherovi. Tam došlo k tomu, že ústavně právě výbor i hlasy koaličních poslanců tento návrh schválil. Následně během velmi krátké doby přišlo, a pan poslanec ho myslím zná, přišlo stanovisko ministerstva dopravy, že ta věc není možná technicky. My jsme na to nachystaní z hlediska registru vozidel, ale aby to bylo funkční a nemohlo to nakonec způsobit větší zmatky než prospěch, tak by se všechny exekuční tituly musely dostat do jednoho registru. Exekutorská komora totiž nemá všechna data o exekucích. Třeba ta od finanční správy tam nejsou. Na auta v exekuci narážejí i velké autobazary. Prověřujeme každý koupený vůz a cca 5 vozů ze 100 odmítáme díky tomu, že jsou v exekucích. Na to návaznost na ekonomickou situaci opravdu to odpovídá celorepublikovému průměru. Dokud nebudou veškeré exekuce v jednom rejstříku, což si vyžádá změnu několika zákonů, propojení nebude možné a problém nezmizí. Petra Jaroměřská, CNN Prima News.